Ono je to můj dotaz, já jen a všechno. Ty jsi osoba, nebo ty jsi bytost celosvětovou kapacitou. Tady ti učitelé, co o nich mluvili, to jsou celosvětoví učitelé duality, který zná celý svět. Který jezdí prostě po celém světě, od Japonska po Ameriku a tak. Tony Parsons, András Müller. Na celém světě takovýhle lidi, nevím, jak se jmenuješ. Alžběta, já, Adriana, na to koukáme na ty videa, prostě je to takový ten nejvyšší level, co existuje, asi na světě celým. Je to třeba dřív byl jako, dejme tomu ten Maharáč, nějaký velice, velice známá postava, mistr, že známý Maharáč. Ten byl taky takový, ale měl tam 10 žáků, 12 celého světa, 15, zbytek vyhodil, že jo, neřešil tady tyhle věci. My nejvíc trpíme tím, že ty máš tu kapacitu toho celosvětového učitele, prostě seš na té úrovni. Nespochybnitelně, seš na té úrovni. A přesto, tyhle lidi, když já sem přijedu, tak trpím. Já už teda ne, já už jsem si to vysvětlil. Já už netrpím. Já sem jezdím z jiných důvodů, takže já netrpím. Já jsem tady spokojený. Že vlastně nemůžou pochopit, proč ty řešíš ty opilce a prostě ty děcka ve školkách a tak, ty kraviny, takzvané kraviny úplný, ty dualitní kraviny, proč ty nemluvíš jenom o těch nejvyšších jako věcech, které řeší ten Tony Parsons a tak, a jakože, jako proč, to je, nevíš, já to teda asi chápu proč, ale já jsem si to vysvětlil tak, že to je už jako stejně zbytečný, že tam už si musí člověk dojít sám, že to si už není potřeba už prostě tam na to mít nějaký učitele, jo, na tohle to. Teď už jsme mluvili o nespokojené mysli. Ano, ale no mám pravdu? Na tohle se chceš zeptat. Proč nemluví o tom tady? Proč tady řeší ty kraviny celý den? Programátor si nezapíše. Že jo? No, to je právě nádherné v tom, že vlastně vědomí je i ta kravina. Ano, a to je, ty jsi celosvětově unikátní, protože většinou takovej, nebo aspoň o tom nevíme, možná jsou tam někde, že vlastně zároveň je tam ten absolutně nejvyšší top level a zároveň jsou tam ty kraviny. Ale on to dělal i Maharáč, on tam měl 20 žáků a jednou za rok šel v té Bombaji na tu ulici, na nějakou přednášku, kde měl sál 1000 lidí a tam mluvil jak Iva Adamcová, tam prostě valil nějaký kraviny pro ty lidi, aby byli uspokojení. A ti jeho žáci pak se hroutili doma, takový ti nejvyšší, že mistře, co jste to udělal, jako jak to, že jste tam šel a mluvil před tím davem, jako. Tomášku, proč se no. Dají tady tyto otázky, nebo toto? To já za holky, teď tě za holky. Ale to je i za jáju, to byla taky ráda. Proč? Ne, já jsem ale Romku, já sem jezdím přece z jiných důvodů. Mě to netrápí, já jsem spokojený, já jsem šťastný. Naopak, kdyby jsem jezdil těch 20 nějakých prostě, že jo, tak to by mě nezajímalo. Já jsem spokojený, že sem jezdí stovky a stovky a pořád nový a nový a nové a nové. Víš, proč vzniká toto sdílení, co zatím je? Protože mnohá lidská mysl má tam pořád zakořeněné, že existují nějací guruvé. Guru neexistuje, teď jsme to už tolikrát říkali. To víme, ale prostě jsou tam jednotky, které mluví jenom určitým způsobem a to nám jako určitým myslím to takhle vyhovuje. My vás vedeme jako jsme přátelé. Není to můj program, za 8 let to může být i tvůj program. No. A netrpíme, ale máme radě. No. Tak, prosím. Mě by to zajímalo, jak ty to máš, že jestli jako je to od tebe jako úplně ústupek z toho jakoby vědomí. Ne, to tady není, kdo něco ústupuje nebo neústupuje, nebo to vůbec neexistuje, nic takového neexistuje. Všechno je vědomí. A všechno se děje samo. Všechno se děje. Ale tady jako to vypadá, že to je opravdu opravdický, že se to děje tak, jak je potřeba pro tohle území, třeba pro tu Severní Moravu. Byl jsi někdy na někom jinom, jako je Marci? Byl jsem všude možně. Teď je zrovna, kdo si je v Praze, Tony Parsons nebo kdo? Jim Newman, jo? Energie je úplně rozdílná.
je jinak hovorené. Jo, ano. To je jako přece, lebo to je jiná zostava. Ano, ano. A oni sami k sebe hovorí jinak. Ano, ano. Oni sami k sebe hovorí. Ale z nějakého důvodu tam vždycky jsou, tam je ten nejvyšší level vždycky. Asi tam, že tam nikdy nepřijede tak někdo normální. Neexistuje žádný vyšší. Ale víme, jako jasně. Ale vysvětluješ tady opilce a já se, je, pak je nějaká úroveň, kde se používá vyšší, nižší level, to je to samé. Tomáš, uvědomuješ si, že pro toho, kdo řeší opilce, tvoje problémy jsou snižší? Uvědomuju, právě proto jsem říkal, že mě připadá, že tohle je víc v zájmu celku, jakože, protože ten obsah obyvatelstva prostě tak, jako, co na tom, že nějakých 50 lidí nahoře by to chtělo jinak, nebo nějakých prostě bláznivých. Ale jako to vypadá, jako, že jsi vytvořil ten žebříček. Jako, já jsem si nic nevytvořil, to je ale hodně. Tomáš, tak to je, Mají mysl, mají takovou mysl, která vyžaduje tyhle vysvětlení prostě nějaké. Těch 50 lidí, co jsou nahoře. Oni nejsou jako, že pomyslí nahoře. V mysli nahoře, oni mají tu mysl takovou prostě, že potřebují tyhle vysvětlení. Potřebují to řešit tou myslí hodně. Jinak nahoře nejvíc jsou samozřejmě pečovatelky a sanitářky, že jo. Pak jsou švadleny, prodavačky. Ti jsou nejvíc nahoře. Vlastně švadleny jsou nejvíc, protože Marcela švadlena. Osobní zkušenost. No. To potřebuješ vyžehlit, jo? Ne, to je, od mě je známo, že to říkám. Že já, prostě, já se zeptám, jako, co se ješ za povolání? Švadlena. No, to je zajímavé. Pečovatel. Že když je to doktorka nebo inženýrka, tak tam asi nic nebude, že tam bude jako něco, bude mít nějaký znalosti, ale učitelky, existuje výjimka, učitelka tělocviku, bláznivý učitelky tělocviku dvě znám, jako je Zdena Polhorajchová a ještě jedna, tak nová taková Míša, kterou znáš, Zdra Halová, ta je taky dobrá, takže existuje, to je nejzaší level, učitelka tělocviku a víc už to nejde, ale dál. Ale ty levely si říkáš sám. No však nejvyšší level jsou ty holky, které nemají nic v hlavě. Že? No. Mně to přijde jako geniálně, jako co ten Tomík, jako, že se vždycky těší. To je jako fakt super. Protože jak oni tam nic nemají, tak vlastně tam není ta mysl, že jo, silná. Tak to jako, ale Marcelka to i přesto je mimořádná. Na tobě. Tam spíš jako kubánci jde o to, že každá lidská mysl je jinak nastavená. Ale léčím se. Je to dobrý. Dosáhl jsem významných úspěchů, protože teď jsem dneska jela sem na jinou dopravu. Ještě pár let a bude to dobrý. Já no, ty zlobíš. To je právě to, že podle vlastně zaměření toho obsahu lidské mysli, tak si může najít vlastně v té obrovské škále těch nabídek, co vyhovuje, co je blízké. A toho se držte. Jo. To, co s vámi rezonuje, tak toho se držte. A to, co nerezonuje, tak... No to já jsem tady, protože to zarezonovalo. Ale vlastně zpětně to nějak nechápat. Všeobecně, to jenom... To nemusíš chápat. No ne, nechápu ten rozpor, jo, že... Proč... Tam není žádný rozpor, to vnímáš ty. Ano, já to chápu. Si myslím, že je to úplně stejné, až na to, že si to nepobrala tou mysli, jedné informace a druhé, protože je já to jsem to měla taky tak. Je to stejné, jako vlastně tady, to se vlastně říkalo tady na židličce, že jedna část vlastně mozku říká tohleto, inklinuje k tomu,
a část vlastně mozku zase zarezonovalo něco a ty tam v tom mozku vzniká rozpor. To je všecko. To chápu, ale přesto no, je to všechno iluze. Vlastně no samozřejmě, že to je iluze. To máš naučené v té hlavě, že je to iluze. A to je rozdíl. To nežiješ, ty to máš jenom tady na biflona. No ano, jo. No, a to je ten to bude stav, tak to přestane to řešit. No, ale to ani nejde říct, že to přestane řešit. No, to se vlastně na sebe a neřeš, co je tady. Tady toto jsou pouhé myšlenky. To se potom přepne samo, já to nedokážu. Jo, ty to se pak jako rozpustit. Prostě, no. Když to ta hlava neřešit, tak to tam prostě. No, ale to. No tak soustředit se na sebe. Klesne to ke dnu jako loži. A když to mícháte, tak je to nechutné. Pro tu lidskou mysl. No. To je všechno. Čím víc to vlastně budete řešit, tak tím víc to dopadne, jak já, počítačová hra, všechno, můj koncept, si budeš teď celý zbytek si budeš poslouchat mě, jak ti budu vyprávět, jak to je tady počítačoma generovaný a tak. Aby se ta mysl uspokojila. No. Co přesně je ten rozpor, jako co je tam myšleno, to, co on hlásá, tady ten šedivý muž, já přesně vím, o kterým, jako tohle, jo, který no. Je jenom to jméno, nevím, ale přesně. To mě Tony Parsons? Ano, přesně ten. Tak tam je vlastně, to je úplně zase to kde je já třeba, nebo tam tady ta mysl, nebo to tam je to jasný, úplně jasný. Tam není o čem přemýšlet, jak by byl vůbec. Jo? Přitom moje mysl se teďkom zeptá, protože je udivená z toho, že se tam ta obrazovka objeví, je tam hodně těch informací, tak to třeba je vlastně úplně jedna malinká škála z toho, o čem mluví on, ale to je ten celek, že? A já se přesto zeptám tady na to, ale tady toto, když tak je tam jako není žádný rozdíl, není nic, tam je to všechno jasný, jakoby. Jakože vlastně, kde, v čem je ten problém? V čem je ten rozpor? Já jsem usoudil, že tyhle ty, že to, pro určitý typy myslí, prostě. Určitý typy myslí vyžadují tyhle ty věci. Tam ten stav není, no. Tak k tomu jako dochází tak logicky. Okay, a jinak to ten stav nelze předat, nelze sdělit, nelze nic, vůbec nic. Nelze sdělit, mě přijde jenom v dualitě, strach slov a automaticky tam je ano i ne. Existuješ, neexistuješ. A to normálně tam jistě nejde tady, pochopit, ale když je ten stav, tak je mi jasný, že to tak je. No nedá se o tom mluvit, tak on to taky nepřibližuje. Ti to, jako Tony Parsons, tak to jsou úplně cvoci. Oni mluví nejvíc neduálně, jak je to možný, a to už není, to už je úplný guláš. To je, jako tomu rozumím, já musím se absolutně soustředit na to, co říká. Ne, to ta mysl, to je prostě jakoby asi nejvyšší forma možné, aby to ta mysl jako ještě nějak dokázala, ale nejde to doslov dát stejně. No? Na druhou stranu, no? Je to to nejjednodušší, no, ano. Může být, no. To je tak jednoduché. No. Ale některé mysli si přes, k tomu musí dojít přes to nejsložitější. Jakoby, no. No. To jsou no. No, jako, to se pak unavuje, že? Nakonec. Stejně se tam čučíš na to a pak si jdeš sednout tady k Marcelce, že? Protože je to nejlepší. Že? No. Co jiného pro to můžeš udělat? Nic. No. Marcelko, takže to znamená, že vlastně ten stav, o čem on mluví, který se nedá popsat, tady ten muž. Tony Parsons. Jo, já tím jmenem. No. Tak vlastně, takže to znamená, že to je jasný, to je ten stav. Jo, to je ten stav. Protože tam je ten prožitek třeba, mě ten prožitek je, tam je ten stav a přeblikává to ještě, že? Je to tak? Přebrkává to mezi vědomým pozorovatelem a mezi vlastně stotožněním s ním. Stotožnění. Ano. No, ale tam se, takže to je, ale co se tam chce v tom ještě řešit, že to, o čem on mluví, to je neřešitelný. Tam no, samozřejmě. Všechno, jakoby, že prostě, no, tam není v tom mysli, tam není ta dráha, jako vypídit se po tomhle, co se tam pídí, no, asi jenom tak to nechápu. Tam ta mysl kolabuje, když posloucháš tady tyhle nedualisty, tak kolabuje ta mysl. Tam mě to nekolabuje, to přijde, že to je ta přirozenost, jako právě, že tam jo, něco kolabuje. Jo, ale ty složitý mysli tam skolabují, už dojdou na konec. To mi asi stačí, no. No. Problém taky je, že Marcelka nikdy nic takového neviděla, neslyšela tam, a to je problém. Tam je těžký se k tomu vyjadřovat. Vždycky dobré, když si vaše mysl vlastně uvědomí,
že ten stav je no. úplně je v rovnováze projev, mm-hmm. jakýkoliv, jo. i projev opilce, projev mm-hmm. jakékoliv téma, je rovnocenné klidovému aspektu. Mm-hmm. Jakmile dojde vychýlení, tak nastává kolaps. Mm-hmm. Čím víc, tak tím mm-hmm. víc je kolaps. To stačí tady k tomu tématu. Co to je to vychýlení teda? Hm? Co to je to vychýlení teda? No tak... Je to vlastně ztotožnění s nějakým pohledem, názorem a tím dojde vlastně k vychýlení. Mm-hmm. Jako třeba názor, že jsem opilec a že jsem špatný? Mm-hmm. V podstatě ano. Po něčem toužím nebo něco odmítám? V podstatě ano, protože ten stav rovnováhy, on je pořád stejný. A z toho se vlastně vychází do toho projevu. Všechno, co se děje, tak vychází vlastně z toho neutrálu. Ale to je trvalé, že ne, no, ne. A ten projev se vlastně stále točí kolem toho neutrálu. Mm-hmm. Takže můžu ještě, takže je to v pořádku, že jsem jakoby opilec v tom projevu? Mm. Ne, tam nejde říct, že v pořádku nebo v nepořádku. Je to závislost. Ale tady taky sama přece ne, a ten člověk to jakože neobjektuje. Proto to tady bylo řečené, ano, ano. Proto bylo řečené, že vlastně to záleží na tom nastavení mozku, jestli tam je sklon k závislosti nebo není. Ale to nejde ovlivnit. Ne. Ale bylo řečené ano, v tom případě, pokud vlastně samo tam víc a víc naskakuje vlastně ten neutrál, tak ta závislost slábne sama, ale to se děje samo. Aby zas někdo si myslel, budu se uvědomovat, ale on to stejně neovlivní, když mu to bude naskakovat nebo nebude. Mm-hmm. Stačí? No. Tady byla otázka s tou smrtí. A ta první polovina otázky, mám pocit, že nebyla odpověď na tou tvorbu. A jak byla teda ta otázka? Ještě můžu zopakovat. No. Jako jak můžeš svobodně tvořit a využít ten problém. A tvorba reality. No tak vlastně, víte, jak to vlastně funguje? Stejně, když něco hledáte, tak kdybyste nehledali, tak nemůže pak být vlastně nalezené. Takže hledáte, pak je potřeba přestat hledat, to se unaví a je nalezené. To je princip vlastně těch různých přání, plnění přání, tužeb. Tak, zkoušíte, jenomže potom ta lidská mysl na základě téhle zkušenosti zjišťuje, tak takhle jsem si to ale nepřál, takhle jsem si to nepřála, ano? Mm-hmm. Nebo tak takhle ne, to je jeden případ vhleda druhého, ano? To vlastně ani nefunguje, že člověk se snaží vlastně a ono to nakonec nefunguje vůbec. No, takže vlastně tam potom ta lidská mysl vlastně zjistí, že už si raději nic nepřeje, protože mm-hmm. stejně... Že to není jako v zájmu celku, že to je v zájmu... Tak, jiný myslím, tak. Tak. Mm-hmm. Takže se to stejně ubírá svým směrem. Ubírá se to tím směrem, že vlastně potom je... Přijímáme všechno, co přichází. Mm-hmm. Z radostí, protože nikdy nevíš, co ti přítomnost nadělí. Mm-hmm. Tím přijetím to je to jediné, co můžu ovlivnit, že to přijímám. Mm. To se děje samo. Ale zase na základě zkušeností, na základě, protože jsou vlastně dva způsoby, jak mysl reaguje na ty podněty. Zkušenostmi, anebo tím očkováním. Mm-hmm. Ale dalo by se říct, že ti lidi jsou vlastně takový jakoby roboti, kteří se sami vyvíjou, protože není svobodná vůle, ono to jako tím působením toho okolí nebo toho, co se děje, tak se vlastně samo to nakonec vyvine v nějaký stav, v
tu neutralitu, jakoby, nakonec samo. To záleží, jak ty to vnímáš. No ne, to jako logicky, jak to říkáš a jak to všichni, jako tohle, že prostě, jak to teď Romek řekl.